let zde existuje nápad založit pro město Bohumín vlastní televizní kanál, aby tímto přispěl vyšší informovanosti našich občanů. Vítáme vás u jubilejního 50. vysílání v tomto roce. Doufáme, že si i v tomto předvánočním schonu najdete trochu času a shlédnete nové vysílání. Hezký den, vítáme vás u prvních prázdninových zpráv. Ať už sledujete naše nové zpravodajství v kteroukoliv hodinu, vítám vás u něj a přeji vám hezký den. Vítejte u prvního prosincového obrazového zpravodajství. Příjemný den. Členové nového zastupitelstva složili slib. Občané Bohumína vysázeli památné lípy. Město zavádí seznamy platících nájemníků. Hezký den. Městští strážníci zasahovali utýraného psa. Pendolino bude výjíždět také z našeho města. Dorost HC Bohumín zvítězil nad Kopřivnicí.
Nejen reportáže z titulní upoutávky vám. Vznikl nový klub pro mladé lidi. Kočičí útulek je totálně přeplněný. V Záblatí hrají fotbal staří páni. Znělka ohlásila začátek nových zpráv. Fotbalová faja mizí před očima. Kamerový systém je nově digitální. A florbaloví veteráni jsou zpátky. Počase vás ráda vítám u zpráv z Bohumína. Dnes z nového studia. Je jeho Bohumín koupil bublinu. Nejen školou chodil Mikuláš. Gymnázium má moderní laboratoř. V nových zprávách z města na Soutoku se podrobněji podíváme také na problém sluchu u seniorů. Vlaky znovu spojí Bohumín a Chalupky. Bohumínští se podívali do podzemí a seniori zdolávali nevšední úkoly. Otevření náměstí ve Starém Bohumíně. Dnešní obrazové zpravodajství končí. Těšíme se na další setkání na obrazovce televizního informačního kanálu Bohumín. Děkujeme za pozornost a příště nashledanou. Nashledanou. Přeji vám proto pěkný zbytek dne. Naviděnou.